Ahoj, zdraví vás hladový turista u nového videa. Dneska nám počasí sice moc nepřeje, prší, ale nám je to jedno, protože za chvíli se odebereme dovnitř restaurace na něco dobrýho. Já se dneska nacházím ve vesnici Kbelnice, což je u hlavního tahu na Strakonice a Strážný. Za mnou se nachází zájezdní hostinec u Jiskrů a jestli se teďka říkáte, že vám to něco připomíná, tak máte pravdu. Tato restaurace se totiž zúčastnila soutěže a natáčení Polreichův souboj restaurací hned v prvním díle. Soutěžila s dalším zájezdním hostincem, který byl z Kutní Hory a byť nepostoupila, moc se mi to líbilo. Vařili v té soutěži takový ty tradiční český jídla. Bylo tam kyselo, byly tam držky s jelítkovými kroketami, měli tam pečený buček ze zelím a jako bezmasí jídlo byla pučálka. Bylo to velmi zajímavý. Ty interiéry vypadaly krásně. Opravdu takový dobový, byl tam krásný výhled do kuchyně. Šéfkuchař a majitel je tady pan Martin Jiskra, který vařil v takových ikonách, jako je Alcron, Grand Hotel Pub, ale vařil i v zahraničí, jako třeba v Japonsku, Americe nebo Anglii. Má ocenění nositel tradic české gastronomie, je to bývalý trenér národního týmu kuchařů a cukrářů, autor kuchařek a jeho syn zde dělá vedoucího servisu. Jdeme se podívat dovnitř, jak to tam vypadá. Doufám, že se tam dobře najíme, že mají pro nás přichystaný nějaký dobrý český jídlo. Moc se na to těším. Tak pojďme, jdeme rychle dovnitř, než zmokneme ještě víc. Tak jsme uvnitř restaurace a ještě, že jsme si udělali rezervaci, protože je tady spousta lidí a ty volné stoly, které se tady ještě nacházejí, tak mají stejně rezervaci. Je sobota 11:30 a vypadá to, že bude pěkně naboucháno. Když jsme sem šli, tak jsme prošli takovou krásnou zahradou, velkým zákoutím chalupářským, kde mají zastřešenou terásku, mají tam rozdělený oheň, tak možná bude něco na grilu. A pak jsme viděli takovou krásnou stodolu, kde mají posezení a mají tam i bar, kde se můžou konat asi zřejmě narozeninové oslavy, svatby a podobně. Vzadu měli nádhernou zahrádku, kde si pěstou vlastní zeleninku. Měli tam marockou mátu, která byla strašně krásná. Měli tam nějaké saláty, kytičky a podobně. Dýchlo to tady na mě opravdu takovou tou staročeskou atmosférou. Je to tady moc pěkný. A dostal jsem jídelní lístek, tak se na to podívat, co tady mají a jdu si něco vybrat. Tento víkend je tady víkend otevřených zahrad, zeleninová zabíječka jedlý plevel. Jako předkrmy tady mají hydroponické saláty, což je dubové listí, bonarda a karavel, se srdíčky artičoků, kapáry, strouhaným vejcem a olivovým limetkovým dressingem. Jako polévky tady mají jantarově čirý, chuťově velice výrazný hovězí vývar s játrovými knedlíčky, šafranovou zeleninou a vlasovými nudlemi. A jako další polívku kopřový krém s vaječnou sedlinou a zakysanou smetanou. Polívky za 95 korun. A jako hlavní jídla tady mají krutý prsa na červeném kary z vůní limetkových lístků, koriandrem a kokosovým mlékem, kambučská jasmínová rýže, smažené cordon bleu z vepřové kotlety s bramborovým majonézovým salátem a citron, čočkové karbanátky se salátem z lichořešnice, kedlubnových a kukuřičních výhonků s bylinkovým dressingem, to je vegetariánské jídlo za 225, Caesar salát s křepelčím vajíčkem a naším marinovaným lososem, v soli s cukrem, bylinkách, zázvoru a pomerančích za 325, svíčková dědy jiskry, variace českých knedlíků, brusinky a citron, a rybí krepinetky ze sumečka na račím másle. S houstičkou, špejchnutá, polentové hranolky na grilu, šalotková vina, espuma. No a pak tady mají zajíc na černo v perníkové omáčce s červeným vínem,
tymiánové špecle za 255, to vypadá velmi zajímavě. A pak tady mají steak z vysokého vepřového hřbetu, což je přechod mezi krakovičkou a kotletou, smažené hranolky, omáčka z flambovaného pepře, coleslaw salát z 385. No a jako dezerty, už jsem je viděl u vchodu, mají kubové buchty s mákem, povidly a tvarohem s rumovými rozinkami po 75 korunách a tradiční máslové kremrole, plněné extra čoko krémem sypané oříškovým griliášem za 95. No, na dezert se taky určitě těším, takže já si musím vybrat něco, aby se to do mě co nejvíc vešlo. Jinak na té zahrádce ještě měli sádky, takovou malou sádku, kde mají nějaký malý kapříky, což je taky velmi zajímavý, ale kapříka tady dneska nevidím. No a jako nápoje si tady můžete objednat Bernard 10 nebo 12, což oceňuju, protože Bernard je velice dobrý pivo, velkou 12 65, velkou 10 57, což je normální cena. Mají tady točenou kofolu, jableční mošt, nějakou naší domácí limonádu a tonik, no a pak kávu, čaj, takový ty klasiky. A co mě tady ještě zaujalo, jsou jídla ze špajzu, jídla s sebou, což jsou chlazená jídla na chalupu, na víkend, na doma. A mají tady polévky, silný dvojitý hovězí vývar, ten, co už jsem vlastně často jídelní lístku, krkonožské kyselo v chlebovém kvasu s bramborovými houbami a vejcem a polévka nádražních restaurací držková zahuštěná rozvarem z vepřových nožiček, což vypadá dobře. A pak svíčkou na smetaně slepice ve smetanový paprice a vařená těstovina, zajíc na černo, to byla ta klasická nabídka z toho jízko, co si můžete dát i tady. No tak si jdem něco objednat a jsem zvědavý, jak to bude chutnat. Dal jsem si domácí levandulovou limonádu a mělo by to být z těch levandulí, co mají na té zahrádce. Tak jdu ochutnat. To je dobrý. A levandule má pozitivní účinky na uklidnění, tak snad budu dneska klidnej. Tak mám tady už tu polévku, kopřivový krém s vajíčkem, je celkem hustá. Já jsem si řekl, že dle toho jídelního lístku dneska si objednám takový ty trošku netradiční jídla, protože oni tady i ty netradiční jídla jsou. Kopřivový krém jsem snad v životě neměl, ale v takovýhle nádherný restauraci to chci ochutnat. Kopřivy tam jsou cítit. Je to, myslím, že dostatečně slaný. Vajíčko je tam cítit moc dobrý. Ale kdyby mi někdo řekl prostě před 10 lety, dej si kopřivou polívku, tak ho pošlu někam, jo. Ale tohle mě fakt chutná. Jsou tam kousky toho vajíčka. Je to dobrý. Hele, polívka tady byla celkem rychle. Je teplá, není úplně horká, ale je úplně akorát. A je moc dobrá. Je moc dobrá. Polévka mi chutná. Takem rychle po polívce tady už mám hlavní jídlo. To první je králík na černo v perníkové omáčce s tymiánovými špeclemi. Voní to krásně po tom perníku. Tak to jdu ochutná. Ten králík je krásně prošpikovaný. To je lahoda. Ale tu perníkovou omáčku, to jim snad poprvé v životě. Je fakt luxusní. Trošku nahořklá, ale možná to tak má být. Je tam nějaká osmažená mrkvička na tom.
Hmm, to je moc dobrý, hele. A tymiánové špecle. Toho tymiánu tam není moc, jo. Je ho tam decentně, to znamená, je tam jenom takhle houlince cítit, ale jsou krásně jemný, nejsou hrudkovatý, jako tohle mi strašně chutná. Zajíce jsem neměl strašně dlouho. Kádíka se občas dám, ten mi chutná, je strašně zdravý, ale zajícem jsem měl naposled na smetaně asi tak před 10 lety. Ta perníková omáčka je strašně dobrá. Je ten zajíc. Úplně jemný masíčko. Mám už tady druhý hlavní chod a tím je rybí krepinetka ze slunečka a račím máslem s buchtičkou a polentové hranolky na grilu a vina espuma. Ta krepinetka vlastně je takový jako klobás, vypadá to jako klobáska a je to nařezaný. Je to nádherný a jdu zkusit, jak to chutná, protože tohle jsem ani nevěděl, že existuje. Ale po rybě to je cítit jenom fakt malinko. No, je to opravdu, jak je tam ta houstička, tak nesmrdí to po rybě, což je fajn. Ty polentový hranolky na grilu. Jsou něčím ochucený. Je to taková jako krupička, mně to přijde. Ale samozřejmě jako polenta. No a ta krepinetka. Ale to vypadá jako takový Italiánek, no. Ale musím říct, že to je super nápad, jak zpracovat rybu. Zároveň tak, aby těm, který moc ty ryby nemusí, tak aby to nebylo nepříjemné. To je vlastně tohle zdravý jídlo. A zároveň to vypadá jako klobása. Takže takový klobásky na dietu. Je tady k tomu nějaký salátek. Zkusím, jestli je dochucenej. No, jakž tak, mohlo by to být dochucený líp. Ale tady tam vina espuma. Ten krásně nakyslá po tom víně. A s tím jídlem to prostě hraje. Ale z toho jídla jsem překvapený. Tyhle názvy v restauraci by se jako vůbec nedal. Ale protože jsem věděl, že jsem trošku jedu za tím zážitkem, tak jsem říkal, co už, vyzkouším to. Jinak ta restaurace má na Google hodnocení 4,7, má jich tam asi přes 1800. Já jsem si to seřadil ty recenze od nejhorších, abych se dozvěděl, co tady lidi kritizují, tak občas se tam objevila nějaká nepříjemná servírka. Tu tady dneska nevidím, ta obsluha je jako super a jsou tady i nějaký asi brigádnice nebo učnice, možná nevím, teď jde baráz a nosí třeba pití a dost se tam objevilo nespokojenost samozřejmě z rezervace na místama, že jsem někdo přijel,
že prostě jako v uvozovkách vyhodili, že prostě není tady místo, i když místo u dveří viděli, no ale holt, jako když je stůl rezervovaný, tak čeká na ty svý hosty a musíte počítat s tím, že když jdete do nějaký takovýhle restaurace, tak je potřeba si tam tu rezervaci udělat, tak jako jsem udělal já. Trošku se tam stěžovali lidi při nějaký velký akci, třeba narozeninový, že nebylo všechno úplně představ, ale já si myslím, že ta pravda vždycky bude někde uprostřed. Viděl jsem tam reakci samozřejmě pana Jiskry, takže si myslím, že to řešej a nebude to tak horký, jak se tam píše. A 4,7 přes 1800 recenzí je dobrý hodnocení. Lidi se tam moc pochvalou, jak prostředí, tak obsluhu, tak samozřejmě to jídlo. Takže si myslím, že je jako super. A to jídlo, jak je ten netradiční, tak mi to prostě chutná. Tady mě trošku zradila technika, respektive zradil jsem sám sebe, protože jsem si nezapnul externí mikrofon a všechno jelo na mikrofon v kamery. Takže kromě hřinčení příborů a řevu v ostatních hostů tam nebylo slyšet vůbec nic. Už ani nevím, co tady povídám, možná povídám o tom, že si kafe normálně nedělávám, bude mi zvedat tlak, ale po tomhle jídle dobrým jsem na něj dostal chuť, tak jsem si ho objednal. Nějaký keci v kleci ještě, no a pak jsem si všimnul, že u toho kafe je sušenka a zaujalo mě, že si ji upekli sami a dali tam nápis, název své restaurace. No, teď říkám něco takového, jako že to je příjemný, že to je vtipný, ochutnám to, hledám slova, no a teď mi to trošku připomnělo vánoční cukroví, tak jsem to tak komentoval. No, teď si dám trošku té kávy, nevím, co k tomu říct, dobrá nebo špatná, tak řeknu dobrá káva. No, stejně si těším na tu crème roli. Ta crème role byla domácí, jejich máslová, s čoko krémem, to tam fakt píšou v tom jídelním místku, posýpaný nějakýma voříškama. Zakrojil jsem se do toho, byl jsem plný očekávání, nějaký ještě keci v kleci, no a teď se mi začaly dělat boule za ušima. Málem jsem se z toho, víte co. Tady jsem se trošku naštval, protože to servírovali na ubrousku, kterýmu se to lepilo jak víte co na košili. No, tady se úplně dojímám tou chutí máslový krém role. Bylo to fakt úplně něco jiného, než koupíte prostě v cukrárně s tím bílým hnusem. Bla, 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 tohle video ještě nějakou chvilku má, ale to podstatně už jsem řekl. Jako jeden z dezertů jsem se objednal tu buchtu, konkrétně s tvarohem. Jsem na ní zvědavý, jak bude chutnat, protože já jsem vždycky mýval strašně rád takový ty masní buchty, maštěný sádlem. Tohle sice moc masně nevypadá, ale jsem zvědavý, kolik toho tam tvarohu je, protože si to rozříznu nožem. Masná ta buchta teda není, jo. To bych to měl rád pomaštěný tím sádlem. Tvarok je ještě teplej. A je to dobrý, je to moc dobrý. Taky za 75 korun buchta, aby ne. Tak já už jsem venku před restaurací a jak vždycky říkám, že jsem se vyvalil, tak dneska to pravda není. Protože ačkoliv jsem toho měl spoustu a dal jsem si i 2 dezerty, tak jsem stále takovej lehkej. Já velmi oceňuji, že ta restaurace má výhled do té kuchyně. Vždycky je dobrý vidět, že ta kuchyně je čistá, že tam někdo maká a nevyholuje si a samozřejmě i oni mají přehled o tom, co se děje na place. Ty prostory jsou krásní. Je to takový ten styl první republika. Na zdi měli nějakou výzdobu, nějaký piano. Pan majitel tam má nějaké ocenění, který získal. Záchody byly čistý, obsluha se mi líbila, nemám vůbec nic, co bych vytknul. Obsluhuje v rukavičkách, což já si na tom se potrpím, ale je fakt, že když dostanete talíř nebo příbor, tak to prostě není opatlaný. Co je velká výhoda tady pro
elektrický motoristy, že si tady můžete nechat dobít auto po dobu, co papáte. Je tady jeden obrandovaný vlastně nabíjecí stojan Teslou, druhý není obrandovaný, já se v tom moc nevyznám, každopádně jsou tady dva ty stojany, takže tuhle výhodu určitě můžete vyzkoušet. Mám tady samozřejmě účet, který jsme zaplatili, espresso 55, cappuccino 75, kremrole po 95 korunách, limonáda 74, buchta 75, zajíc na černou 255, ten kopřivový krém 95 korun a ta rybí klobáska 325 s tou polentovou hranulkou. Celková útrata 1248 korun bez diskréce, což já si myslím na to, jak je to kvalitně zpracovaný, byla tam vidět ta poctivá kuchařská práce, si myslím, že je to úplně standardní cena nebo super cena i v tom místě, kde se nacházíme, prakticky uprostřed polí a lesů. Co mě tady ale fakt naštvalo, nepočítal jsem s tím, nebyl jsem na to nikdy upozorněný, je 2x kuvert po 15 korunách. Nevím za co. Nic jsme navíc nedostali, žádný dochucovadla nebo předkrm navíc, nebo já nevím co, prostě nechápu, proč to tady mají, myslím, že v českých restauracích kor jako takovýhle venkovského stylu to nemá už jako prostor, to mě opravdu jako naštvalo. Pokud pojedete kolem, doporučil se tady zastavit. Jestli si zaslouží nějaký český podnikatel prostě naší podporu, zájezdní hostinec u Jiskru je to 100%. Když si na to vzpomenete a pojedete kolem, naplánujete si trasu, doporučuji si udělat tu rezervaci, protože kolem obědu je tady jako plno. Možná ty večeře tady to bude trošku volnějc, aspoň nám to říkali, ten Google to ukazuje. A pokud si tu rezervaci neuděláte nebo si na to zapomenete, vzpomeňte si po cestě, zastavte se tady i na blind, uvidíte, když bude hezký počasí, je tam i zahrádka, stojí to za to. Já vám určitě dám dolů do popisu videa odkaz, kde si můžete ověřit aktuální informace, otevírací dobu, protože pondělí a úterý mají teďka zavřeno, středa, čtvrtek mají omezenou otevírací dobu jenom přes obědy 11 až 15, no a ten pátek až neděle to mají i s večeřema. Takže doporučuji, než sem pojedete, se ještě podívat, jak mají otevřeno. Samozřejmě berou tady kreditní karty, dezerty určitě zkuste, mají tady 2, ale jako bohatě to stačí, jo, a buchta i ta kremrole, to bylo famózní. Každý den si tady dělají jiný to menu, dělají z lokálních surovin, nebo se snaží, když to vyjde dělat z lokálních surovin, pěstou si tam na zahrádce prostě taky ty bylinky, saláty, mátu, levandule, vypadá to fakt krásně. A ty prostory jsou taky otevřený vevnitř, je to prostě taková jedna velká místnost, ale i tak jsem se tam cítil celkem útulně a příjemně. No, napište mi do komentáře, jestli sem pojedete, jestli to zkusíte, nebo mi napište, že už jste tady byli a že potvrzujete to, co říkám, že to tady je super, anebo mi to vyvraťte. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte mi like, když budete chtít, dejte mi odběr, abyste o žádný nový video už nepřišli. No a při dalším videu s hladovým turistou, ahoj.